Kárko, tohle to je všechno tím, že ty jezdíš narovnaná, víš? Kdyby si trošinku kdyby si byla také předklonu, tak vůbec nepadá. Předpítala. No, tak vůbec nepadá. Ty z bojníku. Já taky jezdím trošku takhle ohnutá. Dozadu. Nárinko. Takhle, trošku, ne, dozadu nesmí. Dozadu to bys nespadlíš. Zvedni se, Karolíno. Budeš narovnaná nebo dozadu, tak nikdy nic na těch brzdích nevyrovná. Zvedni se, budeš mít mokrý ruce. Šup, zvednout. Zvednout. Šup, ale. Krucifix. Hej, nevadí. Stoupnout a stát a nehybat se. Nehybat se. Nehybat se. Nehybat se. Dotřepat ruce. Pěkný, pěkný. Jarda Jágr, ten bič uměl, hele. Malý dítě dokáže jezdit. Opatrně. Neblbni. Budeš celá mokrá, vstávej. Neblbni, budeš odklučená. Klouže. No jasný, že to klouže, tak vám za ruku. Ne, jenom jí půjde na vstávání. Padnem obě, nej, otřepat ruce. Ale mě stodí ruka ruce. Protože... Máš mi to svoje. Chceš moje? Jo. Mám ti moje. Tohle to bude lepší. Super, to ani nebolí, když takhle upadneš jenom na ruce, to vůbec nevadí. To nejsme my. Neblbni, budeš mít... Budeš mít mokrý taky ty rukavice. Budeš mít mokrý ty rukavice. Počkejte, já vám dám, nadávám. Kouli, jo, my ti to nadáváme, my tě chválíme. Otřepej si ty ruce. Úplná baletka. Dobrý, odsepej si ten čumec. Ty si dala úplně pusu. Ukáž, já ti pomůžu, ty. Ukáž. Mami. Je to ta nudle. Co to máš v ruce? Jak se to jmenuje to, co máš v ruce? Kájo. ABCD kočka přede, jo? Co to kecáš? Tu máš. Není to náhodou. Jak se to jmenuje? ABCD kočka přede. Puk se to jmenuje. Já ho nevidím. Tam. Tam je. Nevidím. Tam. Tam je. A jak se to jmenuje? To je puk. To je puk. To se jmenuje puk. Puk, vidíš ho. Puk, vidím ho.